Já myslím, že to utkání jsme stoupili dobře. Samozřejmě ten začátek byl vyrovnaný, držel se dlouho rozhodný stav, možná to vyhovovalo víc nám, si myslím, ale samozřejmě důležitá pasa, že jsme napřežili přesilovku 3-5 dlouhou. To byl asi první bod a druhý bod, kdy po vyrovnání Budějek jsme hned odskočili na 1-2, to byl asi ten hřebíček. Nebo samozřejmě výborný od našeho tomu, ale to první krok a rozhodně za tím jsme. Děkuji, Lubo Žeropa, jeho hodnocení. Tak jsme vstoupili do zápasu dvouma třeba střídáníma, tak jak jsme si představovali. Nicméně Arno mělo o něco lepší pohyb, bych řekl. A jsme se zbytečně nějakýma pasážema, kdy jsme se dostávali k nám do třetiny a neměli jsme dobrou rozehrávku, tak jsme se dostávali taky pasivity. Potom ta přesilovka 5-3 samozřejmě v těchto zápasech, když je to gól, tak je to hrozně důležitý. A my jsme víceméně skoro žádnou jinou přesilovku neměli, takže to bylo dost rozhodující. A samozřejmě, když padne hned gól, další střídání, když vyrovnáme na 1-1 v takým zápase, tak je to zlom. Protože jsme si řekli, že jednou akcí ve třetí třetině bychom ten zápas mohli zlomit. A mohlo to třeba 1-1 vydržet do konce zápasu a pak bylo prodloužení a může se stát cokoliv. Takže určitě rozhodující dvě chvíle přesilovka 5-3 a gól na 2-1 hned po našem střelení. Díky, prostor pro vaše dotazy. Na pana trenéra Hostí, kromě toho prvního zápasu zprostě zatím všechny zápasy kladná o gól v playoff, tak čím se to vysvětlujete? Je to playoff tak vyrovnaný, nebo jste na to nějaký specialisti? To prostě už se to série vedlo a to se potvrdilo. A to už je za námi naštěstí a to sami čekáme i tady od té další série a asi těžko by to bude vyhrát. Opět už je z toho, ty týmy jsou tam vyrovnaný, že to asi bude nakonče pořád. Budete do toho zítřejšího zápasu tak trošku jako s větším klidem, že máte jakoby to jedno vítězství z toho venkovního zápasu? Já už jsem říkal tady na konci, když jsem měl ten první proslov, jedno vítězství absolutně nic neznamená. Ta série se může otočit jakýmkoliv zápase. Čím si to nějak vytknete, jestli o tom budete mluvit v playoff, ty přesilovky rozhodují? Tak některé věci si řekneme, samozřejmě zkušený hráči ví, kdy, co a jak je zbytečná věc. Ono není moc hodin, není moc času jako si nějaké věci vyloženě úplně vyříkávat, tak jako aby to bylo negativní do mužstva. My musíme po první prohře samozřejmě jít do nového zápasu s čistou hlavou a je to naše vítězný zápasy, takže ta série, věřím, že bude vyrovnaná a chcou vyhrát obě dvě mužstva, takže my tím, že jsme dneska nevyhráli, tak zítra chceme ten zápas samozřejmě zvládnout a není jako moc času na to, aby jsme si dělali zle v kabině.